Ahoj, vítejte pod lupou. Já jsem Káča a miluju skincare a dekorativku. Tak jako každý měsíc, i tenhle měsíc jsem tady s unboxingem beauty boxu od Look Fantastic. A jak jsem avizovala, tak se stalo skutečností a mám tady také cute box. Oba jsou to červencový boxy a dneska se společně podíváme na obsah obou boxů, zhodnotíme si jejich obsah, celkovou cenu produktu a schválně porovnáme, který box vychází lépe a jsou v něm zajímavější produkty. Tak jdeme rovnou na to. Začínat budeme beauty boxem od Look Fantastic. Za prvý je to taková zažitá klasika a za druhý se určitě všichni víc těšíte na cute box, takže abyste video dokoukali úplně celý, začneme Look Fantastic beauty boxem. A první v podstatě produkt je kosmetická taštička, ve které přišly produkty a která mě vlastně poprvé oslovila díky tomu, že je skutečně dostatečně velká na to, aby se vám do ní vešly veškeré produkty, které potřebujete na nějaké cestování. Já většinou, když jedu někam jenom na víkend, tak mi stačí i taková ta klasická menší, ale když jedu třeba na dovolenou, tak je pro mě takováhle větší kosmetická taštička rozhodně plus. A tahle je skvělá a už se mnou byla v Chorvatsku. Ano, točím trošku zpožděně, přece jenom. Měla jsem dovolenou, dala jsem si trošku i YouTube pauzu. Říkala jsem si, že předtočím nějaký videa dopředu, ale pak jsem si řekla, že na to kašlu a opravdu to občas chce na chvilku vypnout. Nechat vás odpočinout ode mě a já, abych si odpočinula i od toho natáčení, protože ať to vypadá sebe víc jednoduše, není to úplně prdel natočit a zpracovat každý jedno video, když do toho ještě pracuju a jsem máma a manželka, rozumíte. Takže to by byl první produkt a co se týká druhého produktu, už tentokrát teda uvnitř kosmetické taštičky, tak je sneak peek z minulého měsíce a jedná se o produkt, který jsem ještě neskoušela, protože jsem ho fakt tady chtěla ukázat, jakože úplně novej a protože to tak dělám většinou v těchto videích, stejně jako v nákupech, novinkách a PR balíčcích, mám furt jako pocit, že tam by ty produkty měly být nedotknutý, zejména abych k ním neříkala nějakou zpětnou vazbu, protože tyhle videa mají být informativní o složení těch produktů a až potom spotřebovanci fungují na principu, kdy už neříkám tolik toho o tom složení, ale o tom, jaký ten produkt skutečně je. A na tenhle produkt se strašně těším a o to víc jsem si říkala, že s ním musím počkat. Jedná se o Elemis Superfood Glow Cleansing Butter ve velikosti 20 ml. Plný balení má 90 ml a vychází na 1020 korun. 20 ml teda vychází na 227 korun. A jedná se o odličovací máslo. Doslova, když to přeložíme jako cleansing butter, jinak to teda bude, předpokládám, něco na principu odličovacího balzámu, ale v tubičce bude určitě měkčí. Řekla bych, že to bude třeba konzistencí podobný, já nevím, The Inkylist Oat Cleansing Balm. Taky je takhle podobně v tubě a bude to prostě v podstatě taková odličovací pasta. Tenhle produkt navíc obsahuje A-kyseliny a právě díky tomu se nazývá Glow, protože A-kyseliny odstraňují odumřelé kožní buňky a díky tomu vypadá vaše pokožka následně prozářenější. Dále ovšem obsahuje máslo z manga, které je nabité omega-mastnými kyselinami, zanechává pleť čistou a hydratovanou. Dále obsahuje fermentovanou dýni, fermentovanou rýžovou vodu a fermentovanou acerolu, což mi přijde hrozně zajímavý. Fakt jsem byla překvapená z toho, jaký složení má, i přesto, že vím, že Elemis má vždycky nabouchaný složení, ale tady se bavíme o odličovacím produktu. A i přesto má to složení jakože fakt hustý a fakt se mi moc líbí. Tenhle produkt se dá použít buď jako odličovač, kdy ho použijete na suchou pokožku, promasírujete, přidáte trošku vody, necháte zemulzifikovat a smejete, anebo ho můžete použít také jako hloubkově čistící masku, kdy ho v tenký vrstvě nanesete na pokožku, necháte plus minus jednu minutu na obličeji sedět a následně smijete z obličeje dolů. Tím, že obsahuje A-kyseliny, tak působí potom trošku hlouběji do pokožky a dokáže vyčistit tu pokožku hlouběji.
Já jsem z tohohle produktu fakt nadšená, protože produkty od značky Elemis úplně zbožňuju a opravdu se na tenhle produkt hrozně těším. Vždycky si takovýhle produkty nechávám na cestování, protože je prostě fakt perfektní, že je v cestovní velikosti. U tohohle produktu to ale určitě nevydržím. Druhý produkt je od značky Anastasia Beverly Hills a v poslední době už je to druhý produkt od téhle značky opět. Z toho mám velkou radost, protože co se týká dekorativky, tak Anastasia Beverly Hills je fantastická značka, která má skvělý produkty. Tentokrát tu na nás čeká Clear Brow Gel. Je to tak. Plný balení má 8,5 ml a vychází na 670 Kč, běžně dostupný v Sephoře. Na nás čekají 2,5 ml za 197 Kč. Jedná se prostě o jemný, čirý gel na obočí, který by měl zafixovat chloupky na svoje místo. Nemyslím si, že tohle bude gel, který vám dokáže vyčesat chloupky a nahradit laminaci obočí, nicméně si myslím, že to bude určitě skvělý fixační gel, tak jako všechny produkty od Anastasie jsou skvělý, tak na tohle se taky těším. Opět, já se líčím se každý den si fixuju obočí jakýmkoliv gelem na obočí, takže tohle je opět produkt, který strašně ráda zařadím do svojí make-up rutiny, určitě ho vypotřebuju celý a použiju celý, takže já jsem opět nadšená. A na to, že to je miniaturka, tak musím říct, že mají opravdu kvalitní ty obaly. A i přesto, že se jedná o nějaký třeba PR set, anebo že se opravdu jedná o produkt, který si jako v miniatuře můžete koupit, tak jsou ty obaly stejně kvalitní, jak u těch plných velikostí. Což třeba, když si vzpomenu, jak jsme měli miniatury tvářenek od značky Lottie London, což je taky v podstatě poměrně dobrá kvalitní značka, tak ty miniatury byly z tak odporného čínského plastu, že je fajn, že vám přijde kus takhle luxusního produktu, i přesto, že se jedná o miniaturku. Pokračujeme třetím produktem a čekala jsem, kdy s ním jakákoliv firma vyjde. Nějak jsem potom intenzivně nepátrala, ale bylo mi jasný, že se tyhle produkty začnou vyrábět. A jedná se o v podstatě potítko. Ale tentokrát to není pojmenovaný jako potítko, ale jako návlek na zápěstí, aby vám nestejkala voda. Takhle se to asi nemenuje, jo? Jmenuje se to Microfiber Wrist Wash Bands. Prostě, aby vám netekla voda po rukách do rukávu a tak, když si mejete obličej. Ve chvíli, kdy se stalo virálním na internetu, že lidi začali na tohle používat potítka, všichni začali hledat svoje potítka z dětství a používat je na skincare, tak mi bylo jasný, že přijdou firmy a začnou vyrábět v podstatě potítka, akorát s názvem, že se to teda dá používat nebo má používat při skincare, při odličování a čištění obličeje. Je od značky Brushworks, je to plný balení a vychází na 163 korun. Proč asi, jako asi proč ne, nicméně k tomuhle opravdu stačí mít, já nevím, obyčejný potítko od Vietnamců, ale proč ne? Je to rozhodně fajn, líbí se mi, že jsou opravdu hrozně příjemný, hodně elastický, na ruce to krásně drží, ale zároveň to neškrtí, jsou dost široký a jsou z mikrovlákna, je to fakt hrozně příjemný materiál, znovu použitelný, veganský, všechno krásný. Určitě to využiju, asi bych si to sama nikdy nekoupila, jak říká mě, na to bohatě stačily potítka, ale já si teda obličej myju na vanou, takže ani to jako nepotřebuju, ale je to určitě fajn a ke skincare to neodmyslitelně poslední roky patří. Je to prostě virální. Čtvrtý produkt v boxu máme od značky Isoclean a jedná se o čistič na štětce. Co se Look Fantastic boxu týká, dost často se u nich produkty opakují. Neřekla bych, že to je dost často, ale ve chvíli, kdy ten box odebíráte několik, řekněme, měsíců až let, tak se tam ty produkty sem tam opakujou. Někdy mi to vadí, protože jsou to zrovna produkty, které mi nesednou, ale někdy jsou to produkty, které zbožňuju a jsem ráda, že se tam objeví znova a přesně tak je to u tohohle produktu. Já tady mám jeden štětec schválně na ukázku od Real Techniques, který mám špinavej, nevyčištěnej a chtěla bych ukázat, jak ten čistič funguje. Protože mě na něm fakt nejvíc vyhovuje to, že ten štětec můžete použít okamžitě, když si potřebujete nalíčit a zapomenete si ty štětce umejt. Takže ve chvíli, kdy máte ten štětec špinavý, tak ho navlhčíte tím čističem a o jakýkoliv, buď ubrousek anebo ručník, ho v podstatě jenom takhle ošmrdláte. A tím, že ten produkt obsahuje dezinfekci, ale ještě velké množství alkoholu,
tak vyčistí ten štětec a ten štětec je rovnou suchý a připravený na použití. To znamená, že nemusíte, jako když je mejete ve vodě s nějakým mejdlem anebo něčím podobným, čekat, až vám všechny ty štětce uschnou, ale můžete ten štětec opět použít. Což je za mě úplně fantastický a vážně mi tohle už kolikrát usnadnilo práci, když jsem neměla nějaký štětec, který jsem zrovna potřebovala čistý, potřebovala jsem nanášet nějaký světlý stín a byl prostě od černýho stínu a podobně. Takže jo, hodně to usnadňuje práci, hodně to urychluje práci a za mě naprostá pecka. Plný balení tohoto produktu má 275 ml a vychází na 495 korun. Na nás čeká 110 ml za 198 korun. Rozhodně se jedná o produkt, který já budu ráda využívat a v podstatě to strašně usnadňuje práci s čištěním a dezinfikováním štěců i od nějakých bakterií. Přesouváme se na pátý produkt a tentokrát produkt na tělo od značky First Aid Beauty. Nazývá se Bump Eraser Body Scrub a jedná se teda o tělový peeling ve velikosti 28 gramů. Plný balení 226 gramů vychází na 788 korun, 28 gramů potom vychází na 98 korun. Jedná se o scrub, který obsahuje kyselinu glykolovou a kyselinu mléčnou, které pomáhají odstranit odumřelé kožní buňky a zároveň obsahuje přírodní bisabolol, který sklidňuje pokožku a zároveň obsahuje velmi silné množství antioxidantů. Díky tomu teda vám pokožku exfoliuje, zároveň ji sklidní a zároveň ji chrání před nějakým vlivem volných radikálů. Je to malý balení, rozhodně to není na používání na celé tělo, na třeba 10x použití, ale rozhodně ho můžete vyzkoušet na nějaký inkriminovaný místa, jako jsou suchý paty, nebo pokud se vám dělají nějaký zarostlý chloupky například na nohách a podobně, tak na to je fantastický používat peelingy s AHA kyselinama. Poslední produkt se vám bude hodit nejenom po nějaký tělový exfoliaci nebo pleťový, ale zároveň i teďko v létě. Jedná se o produkt od značky Grim a nazývá se After Sun Face Oil Bar. Je v plné velikosti a vychází na 450 korun. Jedná se v podstatě o stužený olej ve formě takového baru, kulatýho, který je bez jakýchkoliv plastů vložen do papírové krabičky, to znamená, jedná se o hodně přírodní kosmetiku. Co se týká toho baru jako takového, obsahuje olej ze semen kamélie, sladký mandlový olej, vitamin E a extrakt z růže pelargonie. A tohle je bar určený přímo na obličej. Já ze svojí extrémně citlivou pletí na obličeji bych tohle opravdu na obličeji nikdy nepoužila, ale bude to fajn na zadržení hydratace v pokožce těla. To znamená, pokud máte vysušené tělo, ale můžou to být i jenom lokty, kolena, paty, stačí dobře nahydratovat anebo navlhčit to dané místo a následně zafixovat tu hydrataci tadyhle s tím barem. Funguje to tak, že normálně budete prostě potírat buď ta místa, anebo si ho rozmasírujete v ruce, kdy se vám ten stužený tuk díky nebo vlivem toho tepla v rukách uvolní, rozpustí a následně použijete ten už daný olej na tu danou část místa a pořádně promastíte. Já tohle fakt ráda použiju na přesně lokty, kolena, paty. Proč ne? To by byly všechny produkty v tomto měsíčním Look Fantastic boxu. Celková cena všech produktů bez kosmetické taštičky, která nikde není vyčíslena, je 1333 korun. Řekněme, že plus minus s tou taštičkou bychom se mohli pohybovat kolem těch 1500-1600 korun, čímž teda Look Fantastic splnil, co deklaruje a splnil teda minimálně 6 produktů s minimální hodnotou 1500 korun. A ještě jsem se koukala na sneak peek na další měsíc, co je teď za měsíc, červenec. A bude se jednat o produkt od značky Color Wow ve spolupráci s nějakým kadeřníkem Chris Appleton, doufám, že to je kadeřník, a jedná se o Wow Money Mask. Co se té masky týká, měla to být teda nějaká maska na vlasy, ale víc si o ní povíme při dalším unboxingu. Přesouváme se na obsah červencového cute boxu, který stejně jako minulý měsíc má naprosto nádherný obal. A co se týká produktů, tak nás čeká též 6 produktů.
Začínat budeme s Feel Free Facial Foam Cleanser, ale jedná se o limitovanou edici s přidanou vůní vodního melounu. Jedná se teda o plný balení čistící pěny na obličej, která má navíc takový ten aplikátor, který vám vyloženě tvoří pěnu. Kdo používáte korejskou kosmetiku, tak víte, že cleansing foam je každá jejich pěna, čistič, ale je to prostě gel, který když masírujete v rukách, tak se vám tvoří bublinky. Tady si skutečně vymáčknete pěnu, jako když máte pěnu na holení. Je to plný balení a vychází na 201 korun. Obsahuje jablečný extrakt a dále obsahuje ale hned na druhém místě po vodě šťávu z aloe vera. Taky obsahuje glycerín, neobsahuje sulfáty, ale obsahuje teda parfemaci. Já jsem na tu pěnu docela zvědavá, protože složením se mi líbí. Nemusela by tam ta parfemace být, ale značka Feel Free se zaměřuje spíš na mladší ročníky a chápu, že tam prostě chtějí ty holky, aby jim ty produkty voněly. Myslím si, že by mohla dobře plnit svoji funkci a i díky složení se mi zdá, že by nemusela pokožku vysušovat. Proč ne? Navíc plný balení. Fantastický. Druhý produkt je od značky, o který jsem nikdy neslyšela a nazývá se Salt and Stone. A produkt je Tinted Sunscreen Stick SPF 50. Navíc je to takovýhle naprosto rozkošný malý balení, který se vejde fakt do každý kabelky. A opět je to plný balení, který vychází na 657 korun a jedná se o jemně tónovaný krémový face stick s SPF 50. Slouží jako lokální ochrana bariéra proti slunečnímu záření. Samozřejmě díky tomu jste chráněný před vznikem nějakých pigmentových skvrn a podobně. Je voděodolný a je minerální. Obsahuje oxid zinečnatý, ale neobsahuje nanočástice. Mně se na něm líbí to, že mi přišel, když jsem ho zkoušela na ruku, že je takový matující, ale i přesto má v sobě nějakou, řekněme, olejovou složku, díky který nemám pocit, že by mě nějak vysušoval. A co se týká toho barevného tónovaného základu, tak má fakt takovou přirozenou tenoučkou tělovou barvu, která by mohla fakt moc hezky sjednocovat pokožku a mohlo by to být skvělý i jako báze pod make-up. Fakt se mi to docela líbí, má to i takový jako semišovej dojezd a fakt se mi to docela líbí. Jsem na to zvědavá, rozhodně to bude další sunstick, který budu nosit sebou. Já mám dva v autě a jeden v kabelce. Tak ten, co mám v kabelce, tak vyměním za tenhle, který je daleko skladnější. A fakt se mi docela líbí ten jeho finish. Třetí produkt z Cuteboxu máme od značky Youth Lab a nazývá se Lip Plump v odstínu Nude. Jedná se o plný balení, které vychází na 270 korun a jedná se v podstatě o lesk na rty, ale spíš než o lesk balzám, jedná se o pečující produkt, který by měl být vyživující a měl by opticky vyhlazovat strukturu rtů, díky čemuž budou rty teda vypadat plněji. Proč ne? A odstín nude je určitě fajn, protože je vhodný pro všechny a já třeba taky u balzámu raději sahám po nude odstínech, než po nějakých červených, fialových, vínových a podobně. A co já vím, tak tato značka nabízí právě i bláznivější odstíny. Takže určitě balzám na rty, proč ne? Myslím si, že všichni používáme balzámy na rty. Pokračujeme čtvrtým produktem, ze kterého já mám osobně velkou radost a to z toho důvodu, že v poslední době obdobné produkty vyhledávám. Je od značky Grounded a nazývá se Get to the Root Nourishing Hair Mask Oil ve velikosti 30 ml. Působí to sice jako sérum na obličej, ale jedná se o olejček na vlasy. Jedná se o olejček, který je vhodný zejména na suchý vlasy, který mají zvýšenou poréznost, například jako mám já. Obsahuje jamajský ricinový olej, olej z dýňových semínek a rozmarín pro směs s trojitým účinkem navrženou tak, aby podporovala dlouhé, silné zdraví vlasů.
Nanáší se 5 až 10 kapek na pokožku hlavy a ke kořínkům a poté vmasíruje. Následně se nechává působit zhruba 20 minut a potom normálně opláchnete, vyšamponujete. Může se nechávat přes noc, můžou se také přidat 2 až 3 kapky do šamponu, ale samozřejmě ne do té lahovičky šamponu, ale do ruky přimíchat, abyste to měli vždycky jakoby za čerstva. Následně se musí teda znovu šamponem z těch vlasů vymýt. Každopádně já trpím na extrémně suchý vlasy a zjistila jsem, že oleje mým vlasům dělají dobře. Takže jsem ráda, že mám zase produkt, který by mohl ty moje vlasy trošku povzbudit. Každopádně se teda jedná o plný balení, které vychází na 933 korun. Pátý produkt je naprosto geniální na léto, je to něco pro straky jako jsem já. Je od značky I Want You Naked a nazývá se Golden Glow Body Oil. Jak už z názvu vypovídá, jedná se o třpitivý olej. Je pravda, že já mám radši tyhle ty spreje, radši když jsou ty třpitky rozpuštěný ve vodě, než v oleji. Já mám furt pocit, že to zanechává hrozně mastný film na mý pokožce a následně se to otírá do oblečení, který mám na sobě a tak. Ale tenhle je vážně, vážně nádherný. Plný balení má 50 a 100 ml, obě můžete koupit, my máme teda 50 ml a vychází na 631 korun. A jedná se o tělový olej, který vyživuje a hydratuje pokožku, obsahuje organický kokosový olej a duhové třpitivé částice, které propůjčují pleti svůdný lesk. Musím říct, že vypadá vážně fantasticky, já už se fakt moc těším, až ho někam vytáhnu. Ale asi ho budu používat až prostě po tom, co se oblíknu, tak jenom na obnažené části. Jinak ty třpitivý spreje, které jsou jako ve vodě, tak já ráda používám fakt komplet na celé tělo, nechám zaschnout, pak na sebe hodím nějaký hadry. A mám jistotu, že skutečně, když si vyhrnu rukáv cokoliv, tak bude ta pokožka všude úplně stejně krásně lesklá. Ty oleje, pokud ten olej není dostatečně suchý, tak prostě pod oblečením nemám moc ráda, ale tenhle vypadá tak strašně krásně. Jdeme na poslední produkt z Cuteboxu, který nebudeme naceňovat z toho důvodu, že byl do boxu přidán jako dárek. A jedná se o sprchový gel od značky Dove s názvem Deeply Nourishing Shower Gel. Je ve velikosti 55 ml a jedná se o sprchový gel, který neobsahuje sulfáty, což jsou nadměrně čistící složky, které čistí tak dobře, až to vede k vysušování pokožky. Takže tenhle produkt, krom toho, že nevysušuje, protože sulfáty neobsahuje, tak jeho složení je vytvořeno tak, aby pokožce naopak hydrataci dodalo a zároveň i výživu. 55 ml je rozhodně dost na to, aby jsme mohli otestovat tenhle produkt a zjistit, jestli je nám dostatečně vyhovující na jeho následnou koupi v plné velikosti. A značka Dove není nic, co by stálo nějaký závratný peníze. Já musím říct, že většina běžných sprcháčů sulfáty obsahuje a není úplně jednoduchý najít cenově dostupný sprchový gel bez sulfátu. Já mám nejradši sprchový oleje a když už používám gely, tak zásadně bez teda sulfátu, takže na tenhle se fakt moc těším a předpokládám, že bude vonět tak přirozeně, tak jak jsem si myslela. Je to taková ta vůně čistě vypraného prádla. Já jsem nadšená. Tak to by byly všechny produkty v tomto měsíčním Cuteboxu. Já jsem spočítala celkovou cenu i těchto produktů a vychází na 2692 korun plus teda ten sprchový gel, který jsem do ceny nezapočítala. To znamená, že v Cuteboxu na nás čekalo 5 produktů v plné velikosti za 2692 korun a co se týká Look Fantastic Boxu, tam jsme měli 6 produktů, které jsou zejména v cestovní velikosti za 1333 korun plus cestovní taštička. Cena Look Fantastic Boxu vychází na 510 korun měsíčně, pokud se ho objednáte na měsíční bázi a neberete nějaký větší předplatný. Cutebox vychází na tuším 470 korun. Nemůžu si pomoct, ale prostě celková cena těch produktů, kvalita těch produktů mi přijde lepší od Cuteboxu.
Nicméně na druhou stranu třeba, co se týká Look Fantastic Boxu, tak se mi fakt líbí, že obsahuje produkty, jako je Elemis, jako je Anastasia Beverly Hills, kde já naopak zase ocením to, že kvůli ceně tam dají cestovní balení, ale mám možnost si vyzkoušet i nějakou dražší kosmetiku, než například u toho Cute Boxu. Ale Cute Box odebírám druhý měsíc a už teď tady vidím, že tady mám například SPF, který vycházelo na nějakých 600, 700. Takže rozhodně ani tady nebudou levný, obyčejný produkty. Tenhle měsíc jsem tak půl na půl. Dost se mi líbí produktů v Cute Boxu, i se mi líbí nějaký v Look Fantastic Boxu. Já budu vlastně asi nejvíc spokojená, pokud budu každý měsíc odebírat oba ty boxy, případně třeba dalších ještě 15 boxů a z nich si prostě potom složím takový ten jeden úplně win-win balíček, ze kterého já budu úplně šťastná. To je vtip, já myslím, že tady mám těch krámů dost a tyhle ty dva boxy mi bohatě stačí, ale každopádně se mi líbí obsah obou boxů, ale samozřejmě daleko lépe vychází Cute Box, kde máte opravdu za v podstatě stejnou cenu daleko dražší produkty kompletně, prostě za jednou tolik, takže schválně mi řekněte dolů do komentářů a mi napište, co si o tom myslíte vy, jaký obsah se vám líbil víc, který z produktů vás zaujaly, případně se kterýma máte zkušenost. Určitě nezapomeňte dát like na tohle video, pokud jste ho dokoukali až do konce. Mám hrozně ráda, když mám od vás jakoukoliv zpětnou vazbu, protože mám pocit, že na ty videa kouká opravdu někdo živej, kdo se mnou potom třeba naváže nějaký ten kontakt, ať už v tom lajknutí, anebo v nějakém tom komentování. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak jako vždycky budu ráda, pokud budete můj kanál odebírat a zapnete si zvoneček, ať vám neuteče žádný další video. Přece jenom mám pocit, že to jako točím proto, aby se na ty videa někdo koukal, abych vám nějaký informace předala, ale já si tady povídám s černou krabičkou, s kamerou a bez té zpětné vazby mi to přijde takový dost jednostranný. Takže budu ráda, pokud budete lajkovat, komentovat, odebírat a doufám, že se uvidíme co nejdřív zase u nějakého dalšího videa. Ode mě to teda pro dnešek všechno. Já moc děkuju, že jste tady byli se mnou. Do příště buďte hodný, zdraví, hebký a čau.